Pořadu teleshopping. Dneska tady máme naši sličnou Sagitu, která vám předvede naše nové vynálezy, například posilovač ušatého talíře. Ano, takže jste-li zapálenými woodcraftery, jistě vám není cizí tohle. Ale, abyste měli vždy v pohotovosti, potřebujete náš skvělý posilovač. Jednoduše navlečete a posilujete. Slyšel vám to předvede. Prostě musíte ho mít, je to naprosto jednoduché, je to levné, jenom za 999 korun. Samozřejmě musíte to mít. A koupíte to jedině u nás, nikde jinde to nenajdete. A má to spoustu spokojených uživatelů. Ano, můžete si jednoho pozvat do našeho pořadu. Dobrý den. Takže jak jste spokojení s naším profi posilovačem? Je to úplně super, od té doby, co to mám, se můj ušatý talíř neskutečně zesílil. A váš život zlepšil. Přesně tak, bez toho bych už nedokázal si představit život. To je dobře, to je velmi dobře. Koukněte se na tohoto mladého muže a jak se jeho život zlepšil. Naprosto dokonale. Prostě kupujte posilovač ušatého talíře jenom za 999 korun. Tak, dále máme posilovač horního rtu. Protože jestli chcete, aby váš horní red byl velice sexy, tak používejte posilovač. Protože vás výrazní váš horní red. A nejlepší je, když jdete na veřejnosti protože každý muž se na vás takto přilepí a uvidíte, co bude dál. Pozor, to už konkuruje naší posilovač se dělá v několika barvách, abyste vždy ladili s vaším outfitem. Jasně. A žluto-červený, potom máme zelenohnědý a spoustu dalších barev. A opět můžeme přivítat spokojenou zákaznici. Dobrý den. No vaše rty jsou jako po používání posilovače. Jak jste s ním spokojená? Já jsem si teď ten posilovač pořídila před 2 měsíci, když jsem viděla první váš pořad. A od té doby ho nosím každý den v kabelce. Mám hned 3 barvy, takže když třeba jedu v tramvaji do práce, tak si ho můžu vytáhnout a vím jistě, že mi bude ladit k mému oblečení. No ale teďka k té spokojenosti, no já jsem z toho úplně nadšená, všechny kolegyně v práci. Teďka mi říkají, jak mám krásný rty, ani nemusím používat rtěnku, prostě všichni se za mnou otáčí, no můžu vám ho jedině vřele doporučit. A to si zaslouží dobu. A pozor, pokud si koupíte posilovač horního rtu a posilovač ušatého talíře dohromady, máte slevu jenom na 700 korun. No, tak. 700 korun dohromady z 2x999 na 700, to je výhodné, ne? A pak tady máme mušlodisk. Takže k čemu to slouží? Takže máte-li problém se zády a s oteklými nohami, potřebujete rozhodně náš mušlodisk. Je to levné, je to bezkonkurenční a je to naprosto geniální. Ano, a ve chvíli, kdy si ho nasadíte, tak nejenom, že se uleví vašim zádům, ale navíc se dostanete do pohody a cítíte to šumění moře. Opalovací krém. Děkuji. Ale opět si můžeme pozvat spokojenou zákaznici. Je mi už 100 let! Ale když si vezmu mušlodisk, si narovnám a můžu běhat! A to si opět zaslouží potlesk. A nyní, když si koupíte všechny tyto 3 produkty, tak to máte celkem taky za 700 korun. To je velice výhodné.
Nevím, jestli se nám to vyplatí, ale velice výhodné. Vřele doporučuji, viděli jste sami. Takže děkujeme, že jste se dívali a příště zase nashledanou. Tak, co si dáte? Costa Concordie. Plavte se s naší společností Costa Concordie. Nabízíme nejlepší servis. Prosím. Costa Concordie, to je záruka nejlepší kvality ve všech situacích. Podám mi se loď? Hlavně si zachraňte svoji barmanku. Pomoc! Díky, Ježiš, tak mi zachránče. Ale co budeme jíst? U barmanky Costa Concordie najdete vše, co by se vám mohlo na pustém ostrově hodit. Tam se nevíme. Ty to trošku nevidíme. Jo. A víte, jakoby... Maja, jsem v Costa Concordii. Sestrojte třeba prach na veverky a ulovte si večeři. Nakrmíte tak sebe i svojí barmanku. Costa Concordie, cestujte s naší společností bez obav. Volejte ještě dnes a dostanete slavu na drink. Vašte. Toto je úplně úžasná věc. Pokud se cítíte hloupí třeba před testem z matematiky, tohle vám pomůže. Když si to strčíte do nosu, tak to aktivuje speciální složku ve vašem mozku. A najednou jste schopni úplně všeho. Víte, že běžný člověk nepoužívá 100% svého mozku, ale tohle vám k tomu pomůže. Takže to je první věc. Tady mám gumičku. To je zbraň všech zbraní. Pokud jste sama a krásná a v noci, tak tohle vám stačí bezpečnost, ať jdete kamkoliv. Pokud se vás snaží někdo napadnout, vytáhnete gumičku a hned je mu jasný, že nemá šanci. Já to viděla. Vůbec nevadí, že sama krásná. A tohle mě úplně jako nic moc nenapadlo. Pokud máte dvě a nemusíte úplně jako hudbu do sluchátek, tak stačí, když se přiložíte a prostě moře všude. takže volejte hned a dostanete jednu gumičku z